a dostáváme se k fakultě strojního inženýrství, kterou dneska večer reprezentuje Pavlína Trubačová. Takže dobrý den, mé jméno je Pavlína Trubačová a dnes bych vám ráda řekla něco o rapid prototyping technologiích a jejich využití pro výrobu implantátů. Rapid prototyping technologie, to zní složitě, ale v podstatě dneska už jsme slyšeli něco o 3D tisku a zde se jedná o 3D tisk a leskovu, říká se tomu aditivní technologie. Tak já bych se nejradši ještě představila. Já vlastně studuji obor, takový zvláštní obor Industrial Engineering na Fakultě strojních technologií, který je spojený s Francií. Vlastně celý loňský rok během zpracování mé bakalářské práce, tak jsem ji zpracovávala po večerech ve Francii. A vlastně double degree program je specialitou toho oboru Industrial Engineering. To znamená, že studujeme třetí ročník a pátý ročník ve Francii. S rapid prototyping technologiemi jsem se poprvé seznámila v druhém ročníku bakalářského studia v podobě 3D tiskáren z plastu a na to jsem vlastně navázala hlavně její výrobou kovových součástí na měsíční stáži v Norsku ve firmě Sintef a během své bakalářské práce jsem spolupracovala s firmou Missan v Lysé nad Labem. Tak, co jsou to rapid prototyping technologie? Vychází se ze 3D modelu součástí, který máme tady na levém obrázku. Vždycky součást nejdřív musíme připravit pro výrobu, to znamená, musíme ji nastavit ve stavební komoře, připravit podpory, které budou držet součást a potom ji převedeme do modelu STL a připravíme ji na laserové spékání, kterým jsem se nejvíc zabývala. Můžeme spékat různými druhy energie. Zde máme obrázek vlastně laserového spékání. Spéká se kovový prášek vrstvu po vrstvě a tím dosáhneme finální součásti. Tam vidíme vyrobenou součást i s podporami, které se následně lehce odlomí. Tak, zde máme takové schéma rapid prototyping technologií. Tady je směr vlastně zásobníku prášku, který je nanášen na matrici, laserem je spékán z vrchu a potom, co je vrstva spečená, tak se součást posune dolů a nanese se nová vrstva prášku. Tak, jaké jsou výhody rapid prototyping technologií pro výrobu implantátů? Tak především normální implantáty, všechny, co mám tady přinesené pak na ukázku, tak jsou vyrobené CNC obráběním, ale CNC obráběním nemůžeme dosahovat komplexních tvarů nebo porovitých struktur, mřížkovitých struktur a nových funkčních součástí. Například tato kyčelní stopka. Při rapid prototyping technologií můžeme tuhle část udělat pórovitou nebo mřížkovitou a při spojení s kostí kost může vrůstat do implantátu a je lepší rozložení zátěže a lépe implantát vlastně drží. Není důvod další reverzní operace. Jo? Těmito technologiemi dosahujeme také výborných materiálových charakteristik součástí, mechanických vlastností a můžeme používat biokompatibilní materiály. Tyto součásti jsou vyrobené z titanu, obrábění titanu je velmi složité, proto je třeba i výhodné použít rapid prototyping technologie. A hlavně rychlost výroby a efektivita výroby. Na pravém obrázku můžete vidět asi 30 takovýchhle stopek na jednom platu a je docela rozdíl, jestli budeme za stejnou dobu obrábět jednu součást, anebo jich 30 vytiskneme za stejný výrobní čas. Například kolenní implantát těmito technologiemi stojí jenom $60 výrobní cena. A největší výhoda výroby implantátu je personalizace implantátu na pacienta. Takovéhle standardní implantáty mají vlastně čísla, takže když pacient si může vybrat mezi 4 čísly standardních implantátů, když mu nesedí na kost, tak doktor musí osekat kost, aby to tam vešlo. Když použijeme rapid prototyping technologie, oskenujeme kost nebo děláme magnetickou rezonanci, tu vnitřní plochu
teda vnější plochu kosti dáme do, na vnitřní plochu implantátu a můžeme bezbolestně nebo méně bolestně implantovat náhradu. V mojí experimentální části jsem se soustředila na studování parametrů při výrobě, protože stroj můžeme měnit třeba výkon laseru, skenovací rychlost, tloušťku vrstvy a další různé parametry. Takže já jsem studovala Selective Laser Melting metodu, to znamená, že spékáme laserem a tedy vliv technologických parametrů na konečnou kvalitu součástí. Poprosila jsem firmu Missan o pomoc při výrobě vzorků. Použili jsme Concept Laser, což je jeden z těch laserových spékacích systémů a stroj M2 Cousing. Materiál byla korozivzdorná ocel, protože titanové slitiny jsou velmi složité na výrobu, musí se používat argonová atmosféra a pro tu firmu by to nebylo výhodné. Tady je návrh mých vzorků. Já jsem navrhla jenom jednoduché krychličky 5x5 mm, vždycky v různých řadách. Každá řada byla vyrobena jiným výkonem laseru, který se pohyboval od 50 do 190 W. A dále jsem studovala vliv sklonu horní stěny té krychličky na kvalitu součástí. Tam jsou na pravém obrázku, už můžete vidět vyrobené součástky s podporami, které jsou ze spodu. Ty se pak odlomily. Takže tady je vidět jenom, jaké parametry se měnila. Výkon laseru od 50 do 190 W. U 90 W mám hvězdičku, protože to je předepsané výrobcem, jaký se má používat. A sklon součástí prvních pětých bylo tedy s nulovým sklonem a pak po 15 stupních. Skenovací rychlost byla konstantní a tloušťka vrstvy též. Vyhodnocování vzorku. Já jsem to vyhodnocovala na hodně parametrů. Nejprve nosný podíl materiálu, pak střední aritmetická úchylka, pak tlakovou zkoušku, zkoušku tvrdosti dle vykrse a také rozměrovou přesnost. Jenom pár parametrů vám uvedu výsledky, protože aby to nebylo zdlouhavé. Takže nosný podíl materiálu. Tady máme dva obrázky. Jeden vzorek, který byl vyrobený 50 W a druhý 190 W. Na tom prvním můžeme vidět velké množství, ten vlastně povrch, ta drsnost toho povrchu, je tam velké množství výstupků, prohlubní. Ta křivka na pravé straně, to je nosná křivka, když je ve svém střední části víc skloněná, to znamená, to je právě vliv těch výrůstků a prohlubní, a když se dají dvě součásti do kontaktu, tak to se sedře a opotřebení je vlastně rychlejší, takže životnost součásti je kratší. Na rozdíl od 190 W, tam je pěkně rovnější ve střední části a proto tam, když se opotřebovala součást, tak má delší životnost. Z hlediska drsnosti neboli střední aritmetické úchylky, první graf to je jenom rychle, že s vyšším výkonem laseru klesá drsnost, takže je lepší pro vyšší výkon laseru a jenom druhý graf to je rychle sklon 15 stupňů červeně a modře 75 stupňů. To bylo docela zajímavé, že pro vyšší sklon byla lepší drsnost. To mě docela překvapilo. Zkouška tvrdosti dle vykrse. Tady byl problém u vzorku, nebo naměřila jsem hodnoty, které po převodu byly nižší než uvedená tvrdost materiálu. V podstatě se to tvářilo krásně, ale když jsme do toho tlačili, tak se to rozpadalo. Takže po konzultaci s firmou jsme zjistili, že oni měli opravdu špatné nastavení stroje, o kterém nevěděli a museli to opravovat s konzultací s Německem a zrovna včera jsem měřila nové vzorky, které vycházely podstatně lépe. Na závěr, konkurenceschopnost SLM nebo Selective Laser Melting technologií pro výrobu implantátů, já si myslím, že je velmi dobrá z hlediska těch komplexních geometrií, mřížkovitých struktur, můžeme vyrábět spoustu implantátů, dentálních, dolepky, koleních, skoro všechny implantáty. Moje další fáze mé práce je vlastně zkoumání únavových vzorků, to je jenom takový rychlý úvod, tady mám taky ukázku, to jsme vyráběli na mé stáži v Norsku, takhle se to vyrábělo vpravo, obrábělo a teďka už to čeká jenom na zkoušku. Já vám moc děkuji za pozornost a jestli máte nějaké otázky.
My děkujeme také, Pavlíno, bylo to v neuvěřitelném tempu, tak teď, když můžeme vydechnout, chcete se kdokoliv na cokoliv zeptat. Tomáš. Pardon, vrstva spékaného prachu v největší jemnosti je jak To záleží na materiálu. Tohle to bylo hodně jemné, tam bylo vlastně 25 mikrometrů, nebo 0,0025, takže tam to záleží opravdu na materiálu, ale toto je takové optimum a těch 20 mikrometrů nejméně. A ještě můžu takovou rychlou. No. A vy jste říkala cena kolenního implantátu, nevím přesně, jak velkou hmotu si pod tím představit. Říkala v podstatě takovou hmotu... Jo. Takhle. A říkala jste, že... Toto je sice kyčelní, ale když si to... Ta hmota nebo ta plocha je v podstatě podobná, jo. Protože u kolena máte jak spodní část, vrchní a ještě stopku, takže... A ohledně toho říkala jste $60. $60. Já jsem se právě ptala v Norsku... To je velmi levné. Teda. No, já jsem se právě, taky mě to zajímalo, já jsem se ptala vlastně toho mého tutora a ten říkal, to je $60. Jak prach, jak stroj, příprava, všechno. A když si vezmete, že těch kolenních implantátů na to plato můžete nasázet, kolik chcete, za stejný čas, stejný peníze v podstatě, pak už je to ta přidaná hodnota. Děkuju. Podezřívám Tomáše, že chce nějaký glitcher do implantátu. Radši ne. Děkuju moc.